V dnešním videu bych vám rád představil demineralizační filtry typu Ivar Desalin, které se používají k demineralizaci otopné vody na dopouštění a plnění topných systémů demineralizovanou vodou. Jednotlivé filtry od velikosti 0,10 až 100 se liší pouze ve velikosti tlakové lahve a objemu filtračního média. K filtru lze dokoupit instalační kit typu Ivar Desalin kit, který lze nainstalovat na samotný filtr. U všech velikostí je to obdobné. Tak, součástí kitu je filtr mechanických nečistot, který je osazený nerezovou filtrační vložkou. Součástí filtru je ruční odkalení, dále regulační ventil pro nastavení výstupní vodivosti vlastně upravené vody, vodoměr pro odečtení množství upravené vody a pro indikaci množství té otopné vody v případě, že do ní aplikujeme nějaké inhibiční prostředky nebo biocidní složky, tak abychom věděli, jaké množství nadávkovat do toho systému. Součástí je i jímka pro sondu měřiče vodivosti, kterou lze do jímky nainstalovat. Následně osadit měřičem vodivosti. Takže po připojení měřiče vodivosti na těle můžeme nastavit rozsah potřebné vodivosti, kterou nám budou udržovat dvě vestavěné diody. Červená pro indikaci překročení nastaveného rozsahu a zelená, že se pohybujeme v rozsahu nastaveném na potenciometru. Pomocí regulačního ventilu Topball si můžeme přimíchat malé množství neupravené vody do upravené a tím vlastně docilujeme požadované vodivosti na měřiči Ivar Mevo. To znamená zavřený bypass, minimální vodivost vody, přimícháním malého množství neupravené vody zvyšujeme konduktivitu výstupní vody. Po připojení do elektrické sítě nám začne vlastně měřič fungovat. Pustíme si vodu do filtru na vstupu a necháme vytékat malé množství vody na výstupu z demineralizačního filtru. Pokud nám se dostane z filtru veškerý vzduch, tak můžeme napojit hadici pro dopouštění nebo napouštění té otopné soustavy. Děkuji za pozornost a mějte se krásně.